S láskou na výstavu rybářskou For Fishing, tak jsme tady a jdeme si to projít. Se jdeme podepsat. Přesně jak jsem očekával. Už jdeme krokem pomalinku. Honky, jako rybičky. Táprna. A flakár. To je něco pro Péťu. Máme tady bar Popek. Můžeš si natočit. A něco od vláčky. Tě očuchávat. Je takhle hezky. No. Maruša. Jo. A Ivetka očuchává. Krmiva Hulín. Tady něco pro mladý. Taky zábava dobrá, no. Ale sandátka tam má. A je venku. Jsme u Fencla. Už mají ten stojan Fencl. Nutrigo. Natočím. Jo, to je asi ono, no. Tak ten pytel, prosím, to co je z jedničku. No. Je to ono, no. Jo. Je to stejný. Ano. Tohle se nasíká na nástrahu, obalí se do toho slimu, tak to se vytvoří na ty koudy, takovýhle prostě, takovýhle vnitro. Hezky udělaný. Tak tady nějaký lodičky pořádní, zavážecí, ne jako mám já z Temu. To už si jiný stroje. Netopíra, jo? To je hlásič. Ale co je úžasný, že to máš přes internet udělaný, je k tomu ta kulička speciální. A tou kuličkou si zvážíš a změříš kapra a digitálně. Tak jsme chvilku pokecali a dostal jsem tohleto gratis, což jako je masakr. Tak nabídka o ochutnání, tak zkusíš, lásko, kde seš, pojď sem. Neutíkej mi. Ty nechceš mandle? Já zkusím, no. A laníš, jo, nepobliju se potom. Jo, krásně. Jako fakt? Fakt. No, dobré. Ta sklenička, lásko, těch kešů 300, no. A tam mají od Fencla už boilies. A kluci si blbnou. To je, není lehátko, to je křesílko. No tak přesně. Takový lehký, no. Já jdu do postele.
Si nechal v autě ještě bundu a i v té mikině mi je teplo. A ty, lásko, není ti teplo? Je mi fajn, ne? Jo, zvládáš to? Našla. Nejtěžší péro v ruce mám. Pořádný olova. A tyhle jsou hezký, tyhle ty. Tyhle jsou pěkný, no. Jsme v další hale, to vypadá na vláčku, přívlač. Ale máme tady ještě Giant Fishing. Ochutnej kávu v tubě. Tak chceš to zkusit? No ale to... Takže To je takhle. dáte si na čajovou loužičku, zalijete horkou vodou a máte kafe. Jo, takhle to možná bude trochu chutně silné. Musíte představit si to jako nápoj. Pro tebe silný, viď? Ty nejsi zvyklá na to. Já, tak ono je to jiný, když si to dáš v tom. A pak děláme... Tady ta ne. Znáte zlaté mléko jako nápoj? To je kurkuma, černý pepř a zázvuk. A pak máme taky sladidla. Vodou a máte hotové kakao. Jinak je to taky výborné na palačinky, na ovesnou kaši. Já budu taky. Z-Fish. To vypadá jako z Decathlonu, podobný. Hezká síťovina. Na léto, to je pěkný. Viď? Pěkně vychytaný. To se mi líbí na léto, to prostě hezky profoukne, není tam vidět. Příjemná věc, no. Hezký. Tak šup, tak se ukaž, lásko, no. Jsem teda zvědavý, jak se pohoupe, jak mimínko. Chceš to zkusit? Jaký musí zkusit všechno, viď? Tak já přijdu za hodinu, jo? Super karavánek, no ten je dobrý, no. A kam by si s tím chtěla jet, jako jít všude zákazy, že jo? No, před barákem, no, to jo. Šikovný. Na pouště, na horší ryby, ale v létě, když je... A tady se zkouší nahazovat do kyblíků, kdo se trefí. No, pán to dal vedle. A mladej. A pojď. To bylo daleko. Budeš první, tak pojď to zkusíš, jo. Takže kolik váží? A pro tebe dávky do toho. Já vím, co potřebuji. Tak, tady je ten Fox. Pokračujeme do haly 2 a hala 2 by měl být Nešáci a Paris. A tady jsou dobrutky. Tak já si jdu dopředu a ta moje se někde zasekla. Jo, zase u sladkýho, no jo, no. Co je nějaký zásek? Stalo se něco? Tak, konečně jsem ve svým. Než. Ten záchod, ne? Tak už se vracíme, máme hotovo. A Nešáci zase zklamali, tam měli polovinu věcí, ale aspoň ty iForce, ty pro ty 40 jsem měl v ruce, který jsem se jako chtěl vyzkoušet a paráda, no. No ale neměli Mystery Box. Já jsem chtěl Mystery Box a už ho vyprodali. Ach jo, to nevadí, no. Super ještě, jako příjezdové cesty, všechno od bahna, my jsme jeli tam tudy zadem. Úplně zamrdňaný všechno, pardon, úplně jako špinavý boty. Oba vlastně se vzali bílý, viď, lásko? No.
A krásně bahínko. Kde stojíme, až tam vzadu někde. Tak něco jsme nakoupili, nějaký píčovinky a dostal jsem tohle zdarma. Stáhnu aplikaci a uvidíme. Položíš to vedle ryby a ono ti tu rybu zváží a změří. A uložíš si to do mobilu, nějaký GPS, souřadnice a všechno možný. 3 minuty sedíme v autě, nemůžeme ven. Kolona až ven. Takže něco se tam děje, třeba jsme do sebe ťukli. Tak čekáme. Přijeli, tak jsme hledali místo a našli. Ale vyjet ven odsaď, to je masakr. Jak dlouho jsme? 10 minut? A určitě. 2 auta jsme pojeli, jakoby. To je šílený. Já nevidím dopředu, ale je tam takových 30 aut. Já si myslím, že to jezdí ještě zprava, zleva. Nemůžou to pouštět nějak pořádně, protože to je šílený. Jsme dostali hrozný hlad a papáme si po velký akci, musíme si najíst. A po jídle na masáže. Tady bych vydržel celý dny.